Zdravím lidi, budeme vás vítám u svého nového videa. V dnešním videu se podíváme ty nejlepší PC setupy, které jsou opravdu 10 z 10. Každopádně ještě předem, pokud jste nový, tak dejte like, odběr snažkem videa, vychází dvě pravidelně na každý den na můj kanál, takže budu rád, když tady dáte odběr. No a samozřejmě pojďme na to. Tak jo, máme tady jako první setup tady ten. OK, co to je? No, máš tady docela ty vole, jakože reálně ty krás, tak tohle je takový pracovní setup. To není jako nahraní, víš, to je takový na čilení, možná na hudbu, kámo, to musí být hrozně dobrý setup. Podívejte se na to, jo. Tady je externí zvukovka nebo mixážní pult. Tady je už externí zvukovka na 100%, jo. Dokonce máte vstup na mikrák, tady jsou na ty XLR mikrofony, pokud se nemýlím. Nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že to tak vypadá, jako že to je vstup na XLR, OK. Hodinky hrozně, tady jste hrozně estetický celkově, takový ty barvy, jakože je to hrozně hezky sleděný, hrozně hezky vyfocený. Ta tapeta k tomu, ta je taky fakt dobrá, jakože vím, že to je úplně minimum, jo. Ale tady jsem typ dělal něco s hudbou na 100%, jo. Bedny, sluchátka, hodně mixážních pultů a zvukových karet externích, takže jo. Máš tady i stream deck Elgato a tohle stojí páš, to je... OK, ty DJuješ nebo mixuješ hudbu, něco takového musíš dělat, kámo. Nevěřím, že tohle je stav někoho, kdo prostě třeba hraje hry, jo. Jak kdyby jsem, jak tady má na místě Numlock nebo Numpad, protože jo, má klávesnici jenom 60%, což mám i já. Jo, to znamená, že máte tady tu numerickou část, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, hvězdička minus a tak dále, že jo. Takže to je hustý, jakože mě se to líbí, fakt jako to má hrozně hezky podsvícený, líbí se mi, jak to má jakoby slazený barevně. Já reálně nevím, kolik bych tomu mohl dát, protože tady to je první start, který vidíme, takže půjdem rovnou dál, ale nechal bych tomu třeba 9 z 10, je to hodně pěkný. Tak jo, další step, který tady máme, tady ten, OK, New Main Display 77C2, OK, co to je, prosím pěkně. Ty vole, kamo. Můžete, co tady všechno máš? Hej, tohle to je takový domácí kino, ty kráso! Týpek tady má domácí, hej, já se omlouvám, jo, ale reálně obě ty věci vypadá jako televize, i tady ten monitor, i tady ten vypadá jako televize. Každopádně věřím, že tady to je spíš televize, protože tady máš i tu klávesnici, že ho vzdálenou, když jsi chtěl na YouTube, nebo na Netflixu něco vyťukat, že jo. Tady vidíme teda PC setup, jo, mám tady dvě monitory, jeden je fakt velký, druhý je zase dost malý. Nevím, z jakého důvodu ta volí takovouhle velikost, jakože jednou extrémně velký, po druhý extrémně malý. Ale tohle je nějaký herní setup, protože tady vidíme, tady to je na Osus, to dost často používá, pokud se nemýlím. Tohle je zase kontroler, tady máme tady nějakou, máš tady i podložku pod klávesnici, ale dřevěnou, to nevypadá úplně to, ale jakoby vypadá to hezky, jo, vypadá to hezky. Máš tady toaleťák, jo, ty jeden, já moc dobře vím, k čemu je toaleťák, jo. No, dále tady máme tady židlik počítači, ale máš tady je zbytečně málo prostoru, já bych tady to posunul ještě o pár čísel doleva, respektive tady na tady tu stranu, aby se měli z místa do televize, ale musím říct, že kámo, imagine, že prostě si vezmeš holku domů a řekneš si, hej, jdeme se podívat na domácí kino. A máš tohle. Tohle to je úžasný, kámo. A to je fakt jako, když jsem měl trošku větší gauč, ty vole, kámo, já bych tam furt měl někoho. Furt bych si tam někoho vodil a furt bych s někým koukal na nějaký filmy nebo na něco. To musí být hrozný vibe. Ještě tady máš repráky, jeden reprák, druhý reprák. Tady to je co? To je třetí reprák, jakož dozad, aby to mělo jakoby takový ten 3D vibe. Dále by mě neskutečně zajímalo, co je k čertu tohle. Tohle to vypadá jako nějaká židle. Teď to nevím, netuším, co by to mohlo být, ale to je jedno. Ale jakoby hodně cením, jakože vypadá to fakt dobře. Kámo, tohle se mi dodalo úplně chuť si udělat z té druhé místnosti taky nějaký ten. Ty vole, kolik stojí televize? Trošku mimo tohle. 50 jsou teda dost drahý. Já bych chtěl 75 třeba, jo. Televize 75. To by mohlo být už dost velký. Jakože 75 budou fakt velký a jsou od 20 tisíc, to je dobrý. Ale jakože já dám zapomenou ani svoji televizi na to, že bych tady si kupoval nějakou další. No, každopádně zkusíme ještě ty voho 95. Co to je? Existují televize 95? Ne, tady jsou 65, 85. No ale jako 160 tisíc po ruce úplně nemám a kdybych měl, tak bych to rozhodně na televizi jednu nedal. Ne, tady není žádná velká už televize. To nevadí, ale 85 by byly nice, jakože popřemýšlím o tom, třeba 75 by mohla být fakt hodně větší, jak to, co mám teď. Já mám 50 nebo 55, myslím 55 spíš. No to je jedno, jako je to nádherný. Je to nádherný, otázka, co je tohle, to je počítač? To je počítač, který je zapojený takhle sem, nebo? Ty, já vůbec nevím, kámo. Možná, že to je reprák, že? Hlavní. Ale ne, to je spíš jako počítač. Ale to je jedno. V každém případě to je fakt nádherný a musíš mít extrémní vibe, kámo. Tohle musí být extrémní vibe, tohle je fakt super. Doufám, že na tom nehraješ, ale že na to koukáš na filmy, to musí být úplně top. Škoda, že tady nemáš gauč, abych tady vytknul jednu věc, ale gauč bych koupil sem, jo. Protože to je takhle vím trošku křeslo pro dva, to by bylo super, fakt by to byl strašný vibe. Holky by to milovali. Každopádně tohle je 9,5 z 10. Mimochodem ještě jedna věc, co mi hrozně líbí, jsou tady ty svítící kostky. To je jako taky extrémní vibe. A hrozně se mi to líbí. A líbí se mi, že předpokládám, že ta televize svítí, protože tady za ní se ještě dělá takový jakoby dost zajímavý světlo to hází, takže tak. Je to hrozně cozy, víš co, jakože útulný, takzvaně anglicky, jo. Takže další. Můj vysněný setup dokončen. Alespoň si to myslím. Dobré, co tady máme teda, tak když to tak úžasně jako...
Ty vole. To je, týpek, za co se tady všichni dělají hudbu, nebo co to děláte všichni, sakra? Jedny sluchátka, dvoje sluchátka, mikrofon, ta kabeláž je extrémně dobrá, jo. On si zvolil tady tu věc, do který narval všechny ty kabely, jo. To je taková vlastně, jak bych to řekl, taková krytka na kabely, že tam prostě narvete všechny kabely a prostě máte pro mě takhle jeden kabel v uvozovkách, jo, a přemýšlím, jsou třeba další 3-4 kabely narvaný. Já myslím, že dnešní kabely už se neruší, takže to je v pohodě, takže takhle to může být úplně v pohodě. Každopádně, co tu máme dál? Dobrá. Vidím tady jeden repráček, druhý repráček, fajn. Tady jste ve zvukovka, že jo, nějaká externí nebo nějaký mixák. Co je tohle? Tohle je nabíječka podle mě na telefon, si myslím. To bude MagSafe, OK, tady máme počítač. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5 monitorů. Nevím, k čemu tady jsem pátý konkrétně, možná, že máš nějaký sedadlo, aby se takhle mohl koukat, ale takhle do vzduchu je teda. No, nevím, to je jedno. Možná z postele, nebo nevím, to je jedno. Zaměříme se primárně na tady jisto, jo. Máš tady asi nějaký VR-ko, nebo něco takového, něco takového. Předpokládám, nebo co to je? Jo, to bude nějaký ten, jo. No, mně se líbí podložka pod myš a pod klávesnice, a líbí se mi ta kontrast toho, že tady to je celý bílý a tady ty monitory jsou všechny černý, včetně casey na počítač, sluchátek, mikrofonu, ramena na mikrofon a tak dále. A tady to, aha, tak tady to není monitor, pozor, já jsem dement. Já jsem si říkal, že by to bylo nějaký divný, jo. Tohle to není monitor, to je obraz. Jo, teď jsem se toho všiml. Vidíte v něm ten odraz, jo, a když by to byl monitor, tak by se to takhle neodráželo, jo, v něm. Takže tady to je obraz, ale teda na chvilku mi to úplně zmátlo, protože věřím, že jsou takový střelci, co by si klidně dali takhle 4 monitory, když tady máš ještě další vlastně v podstatě. Tady si digitální hodiny se mi hrozně líbí, jo, že to mu to dává docela šmak a mimochodem všechny ty monitory máš na ramenu, což je taky super věc. Tady vidíte takhle to rameno, to jsou ramena na monitory, takže skvělá věc. Tady máme dole nějakou buď prodlužku nebo zvukovku, nebo co by to dalšího mohlo být, já nevím, ve své podstatě, ale je to pěkný. Líbí se mi, jak tady máš takhle minimalistickou květinku, ale pěkný, aspoň trošku zelený. Tady je druhá ještě, máš tady dokonce dvě, tak super. Tohle je 8,5/10, protože mě to úplně nelíbí, je to takový ten stůl, jakože je to estetický, ale mě z toho jistý setupy nelíbí, jo. Jakoby věřím, že většina z vás to bude líbit, aby to mě hejtit, že jo, můj bože, je to nádherný, ale mně se tolik nelíbí. Vylepšený středisko, jakože to je tak nějak, jakoby, jo, že tady je prostě jeho herní středisko, nebo kápete jeho prostě koutek, tak jo. To vypadá normálně, jak kámo třeba v Alze, když tam vystavují, jak byste si měli dělat setupy, jo, že tady tady máš bombonky, kamo to, kde žiješ, týpek se normálně nahoru bombonky, předpokládám, to zase jsou gumy medvíci nějaký, tohle jsou nějaký, nevím, co to je. Doufám, že to není uhlí, než jdeš uhlí snad. Máš tady na výběr 1, 2 klávesnice. Ty máš hodinky. Ty vole, tohle je ale hezký, tohle je pěkný. Sluchátka Steel Series, to jsou ty wireless, OK. A máme tady ta dva monitory, které jsou na ramenech, jo. Dobrý, to jako je příjemný, takový malinký. Tady máme nějaký asi repráček, druhý repráček a tady máme Bluetooth repráček, si dovolím říct, že to je Bluetooth repráček. Nejsem si jistý, ale mám za to, že to je Bluetooth repráček. A líbí se mi, jak všechny ty kabely jdou doslova za stěnu, že tady vidíte, že jsi takovou koupil takovou desku nebo takovou. Možná, že to je jenom nástěnka, ve které je díra a skrz to jde tady klávesnice. Úplně nádherný. Otázka, jak to vypadá dole, ale to už se tady nedozvíme, to už není tak dobře nafocený. Ale v každém případě je to hodně pěkný. Jakože líbí se mi, jak to tady svítí, líbí se mi, jak to svítí za tady s tím monitorem, líbí se mi, jak to svítí za tou nástěnkou. Je to velice příjemný a hezky se na to kouká, takhle to řeknu. Já nevím, 9,5/10 asi, sorry. Tady jsem další sebe s popisem matná černá a mám tady jenom tady to, jo. Je to příjemný, ale je to hrozně minimalistický a hrozně málo místa na ruce mi tam přijde, jo. Chápu, že to je pracovní asi. Setup, ale tady ty třeba věci podle mě ani nemají využít, že tady nejdou žádný kabely, to je první věc. Všechny ty kabely jdou za, nevím proč to nejde tudy, a chápu asi. Protože by ty kabely byly nejspíš vidět tady na stole a to nechceš, samozřejmě AirPody, webka. A to je takový jakože hezký setup, ale nezajímavý, tady z těch asi nejhorší bych řekl, 7/10, sorry. To fakt, no možná i 6,5, tohle to fakt není ničím zajímavý, to je takový setup mýho diváka, nic proti. Samozřejmě nic proti, ale tady pouze hledám jako ty nejlepší setupy, který nemám ani já, jo, já mám jako takový oproti tomuhle jako fakt nudný setup, jo, jakože takže. Další setup je zase nějaký pracovní setup, máš tady MacBook 16, myslím, OK, máš tady tu klávesnici, tady poprvé co vidím využít tady z té klávesnice, to je vlastně klávesnice, která má je rozdělena na dvě části, jedna na pravou ruku, druhá na levou, že jo, a můžete si ji trošku oddálit, přiblížit a tak, protože to má vlastně dva kabely a není to limitovaný, aby to bylo spojený, jo, můžete si to prostě oddát od sebe, což je zajímavý, já jsem to nikdy nevyužil. Ergonomická myška. Tohle to je co? To nebude nabíječka. To je nějaký možná, že bych to řekl, že nějaká. Není to na grafiku. Nejsem si jistý. Ty jo. Tohle nevím, tady máme nějak. Ty vole, kámo, tohle je asi hodně pracovní stup. Protože tady vidíme. Mě se líbí, jak máš na všechno nástavce. Jo. Takže tady máš na propisku, tady na braille, tady na telefon a zároveň to je nabíječka na telefon, nutno podotknout. Tady máš nějaký hodinky. Další nástavec jsem dokrát na propisky. Ty vole, ten týpek se dává hodně záležet s tím. Co? Máš velký, ale fakt velký monitor, zaoblený ještě tomu.
Nevím, co to je za značku, ale je velký, no, a bude asi i dost drahý, třeba 30 tisíc minimálně. Ale tady jsem se za mě tak moc nezaujímul, takže dělám takových 8,5 z 10. Jakože možná 9, možná 9, spíš 9, 9, 9, dobře, 9. Protože máš to hezky srovnaný. Každopádně jo, tady to je asi už úplně všechno pro tady jo. Já vám děkuji za zmínky, pokud jste dělali až sem, dejte like odběr seničkem, pokud byste chtěli více setupů, můžete mi poslat na buba youtube@seznam.cz a já se s váma loučím, uvidíme se zase za chvíli nebo zítra.